Je ve fakt dvojí, tyjo. Jdu se napít, vteřinu. Hořčík skvěle funguje na uvolnění no. Každý chce být lepší verzí. Vaše tělo potřebuje palivo, kterému dodá energii a už jsem v Duševní strádra. vyčerpaní, neklidní. A ty to zapomněl. Já jsem to věděla, víš? Jo. Úplně. To je prostě... Kvantová fyzika je... Ty I regenerací. Cítíte neklid? Cítíte ho? Já ho cítím. Běž pryč. Mám odborné poradenství založené na zkušenostech. Pamatujte, sacharidy dodají energii, elektrolyty pomáhají s tím, aby... Ježišmarja. To bude takhle? No, já budu za tebou takhle. Ach jo, já se omlouvám. Pardon, ty rovnováhu. A už je to tady.